Tony ve svém kvelbu mraky různých cajků měl, od cylindrů přes kunčošky k lampám indickým. Večer, když se smrklo pálil, nalil do všech petrolej a pozoroval, jestli z nějaký neuchází dejm. On na knoty a různý jehly zvlášť měl krabičku od firmy Chrome Brothers, co mají hada na víčku. Předpisy měl za ty léta služby malíčku, od vajglů a petráku měl cejtit pravičku. Jo, ten ve svým strážním domku číslo 25 hlídal tunel za zatáčkou dobrých 15 let. Jednou týdně proviant mu házel brzda Joe a mašinfíra čvaň háků krabici objemnou. Jo, občas mu Joe hodil dopis známkou lepenej, tomu psával z New Yorku syn nepovedenej. 15 let ho neviděl a bručel vem ho děs. Netušil, že hodně brzy uvidí ho zas. Perfektní Tony, na trati ho každej takhle znal. Černý zvony, podle něj si padrešteloval. Perfektní Tony, na semafor symfonie hrál. Když vítr Tony do uší mu lehký šeptával. Na zelený čtvrtek Tony lampy zapálil a když byl čas je pověsit, šutrák trať zavalil. Tony bafne Lucernu a do běhu se dá a na flipu pak vidí, že ty šutry nevyndá. Tak rozběhne se k semaforu lampu nasadit a když doběhne k tunelu, tak začne tiše klít. Z dálky houká vlak a Tony už to nestačí, lokomotiva už do tunelu zatáčí. Tak Tony běží dál a hrůzou dochází mu dech, zakopne a upadne a leží na zádech. Z rozplákaný lampy na něj crčí petrolej a už je v jednom plameni a už mu není hej. Jo, 10 metrů od Tonyho vlak se zastaví, mašinfíra s kotičem mají oči laskavý. Tony zvolna dohořívá, v dálce štěká pes. Muži smekají z pecony a vedle šumí les. Perfektní Tony, na trati ho každej takhle znal. Večerní zvony, podle něj si padrešteloval. Perfektní Tony, na semafor symfonie.